Kapitola 7, strana 1, cvičení 5. Přečteme si zadání. Vymaluj sloupec. Číslo a barva, která je okolo, nám říká, jak mám sloupce vymalovat. Jdeme na to. Takže sloupec, kde je jedna krychlička, mám vymalovat modře. Beru si modrou barvu a maluju. Když už mám modrou barvu v ruce, Vidím, že ještě sloupec, který má sedm kostek, mám také vymalovat modře. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Ano, je to tenhle ten nejvyšší, ten poslední. Tak, teďka dál je na řadě. Dvojka a na to potřebuju zelenou barvu. Jedna, dvě, to je tady. Tento sloupec a zeleně ještě sloupec, kde jsou čtyři. Tady, jeden, dva, tři, čtyři. Ano, tenhle ten sloupec dál žlutá barva učí mám a sloupec, kde jsou 3 kostičky 1 2 3 a 5, kde pak to je 1 2 3 4 5. Tady. A červeně sloupec se šesti, zbil ten správný 1 2 3 4 5 6. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ze stupně postavené sloupce kostiček jsme zvládli. No a tady, to si myslím, že už dáte sami 7, to bude modře, 6 bude zeleně a tak dále. Tak, hodně štěstí a dejte se do práce.